jedna z věcí, na kterou jsou Britové nyní pyšní, tak je, prosím vás, nová nemocnice. Je to v Excelu, což je vlastně jedno z, je to výstavní veletržní centrum, kousek od Greenwich, Noutého poledníku, a patří to Emirátům, které to dali k dispozici. A za 9 dnů vlastně tam postavili nemocnici pro 4 000 pacientů. Naprosto neuvěřitelná věc, kdy vlastně ta nemocnice má 80 oddělení a v každém oddělení 42 vlastně postelí, které jsou velice profesionálně mimochodem vybavené, naprosto jako neuvěřitelné. Pracovalo na tom 160 stavitelů, dále 200 příslušníků armádních sil, konkrétně armádních inženýrů, kteří pracovali v 15-hodinových šichtách. Dále se podílí na tom chodu 16 000 zdravotníků, a k tomu 750 dobrovolníků ze St. John's ambulance. Vlastně jsou do toho zapojeni také letový personál z EasyJetu a Virgin Air, což jsou vlastně letecké společnosti, a oni by vlastně jinak byli bez práce, ty lidi, takže jsou zapojení vlastně tam, že ty linky stojí v podstatě. No, takže to je něco, na co jsou vlastně Britové velmi pyšní, že se to takhle rychle postavilo. A opravdu ta nemocnice vypadá výborně. Tak uvidíme. Takže myslím si, že se to zatím docela daří. A já teda nemám ani jakoby, co jsem takhle slyšela, zatím nikoho, kdo by byl třeba pozitivně testovaný nebo byl nemocný. Takže a ta čísla, která vlastně slyšíte, tak jsou, musíme zase brát, že Anglie má 60 milionů obyvatel. Ale pravdou prostě je, že situace tam je samozřejmě úplně jiná než v Česku. V Česku bych řekla, že je vlastně, já bych řekla, že tady jako v Česku spíš umřeme na ponorkovou nemoc, karantény. Teď to samozřejmě zlehčuju. A možná taky hodně lidí, kteří se nedostanou, kterým se nedostane péče, kterou by potřebovali zdravotní, jenom prostě proto, že jsou prostě, část lidí se bojí chodit k doktorovi, že jo, aby tam teda něco, aby tam to koronavirus, aby to ne, aby tam nechytla. A, no, já nevím, no. Tak a pro část prostě hodně operací je zastavený, což je prostě fakt problém. A myslím si, že nejsem si úplně jistá, jestli je to jako dobře, když jako Česko je podle mě v relativně dobrém stavu. Ještě se musím smát, jako v Česku, jak seznam si hned jako udělal propagaci těch svých, té své aplikace na mapy.cz, a už snad skoro 1 000 000 lidí se jim tam fakt přihlásilo a nechali se trakovat, a kdo je, kdo není pozitivní, a sledujou to a tak. A já nemůžu uvěřit prostě tomu, že lidi jako dali šanc svoje jako tak citlivé informace o sobě, napojili se na jině, na nějakou mapu. Nevím, no. Jako, víte co, já nechci být nějak jako hrubá, ale já jsem třeba teďko strávila docela dost dnů, kdy jsem chodila s kočkou k veterináři na injekce antibiotikama. A ku podivu ta kočka nebyla nemocná na covid, ale stále jsou a fungují ještě jiné nemoci. A vlastně třeba ta čekárna stejně u toho doktora byla malá a tak. A jenom si stejně uvědomujete, takže vlastně stejně nemůžete úplně dodržovat ty rozestupy a nemůžete úplně 100% fungovat. A vlastně si stejně uvědomíte, když mluvíte s těma majitelma těch zvířátek, tak že pořád fungují i jiné nemoci než je covid. Jo. A i třeba podobně zákeřný. Jo. Já vím, že ten covid je hodně hnusný a zákeřný, ale prostě ano, pořád tu jsou s náma i jiné nemoci a budeme se tomu divit, budou tady s náma ty nemoci i dále. I po covidu, před covidem, kdykoliv. Prostě jako nikdy nebudeme žít ve světě bez bakterií, bez virů, bez parazitů. Jo. To si myslím, že je možná, aby jsme se úplně nesterilizovali a nebyli jak skleníkový kytičky potom. Ale co chci říct, je celá fisně vtipný, když potom vidíte u toho doktora a tak čekat ty majitelé psů a ty všichni ty psy jako tam tak sedí a koukají a myslím, že si vždycky, že si v duchu, já se tomu vždycky pokaždý jsem se to musela smát, když jsme tam přišli, jsme chodili asi 4x nebo 5x jsme tam byli kvůli ty injekci a těm injekcím a pokaždý ty psy vypadaly jako, že přemýšlí jako,
No, možná to není špatný, tak teďko mají náhubek lidi, když nám hocpou. Takže já se musím hrozně smát. A taky vlastně jsem řešila takové drobnosti, že prostě sedíte a bavíte se vlastně tím, jak se žádnému tomu, ať pes či kočka, jak strašně, jak se, jak je musí vlíct ty majitele do té ordinace. A moje kočka se taky nedala, tak kýčela, jak o život prostě. Potom šla pro jednu prťavou injekci uličníkem. I když já jsem si všimla, že ten Dareba, vždycky, když jsme přišli do čekárny plný psů, tak on děčel a když ty psy pak úplně znervoznil a oni začali, tak on přestal, protože je spokojený, takže já jsem měla trošku pocit, že on si ty psychologicky si ty injekce, ten Dareba prťavej schválně takhle, jako, že se přesto přenáší svojí vlastní metodou, jo, znervozní všechny psy kolem a pak se uklidní sám, asi já nevím. No prostě zažívala jsem zábavný dny ještě jako s kočkou do toho všeho samozřejmě. Jo. Zrovna v momentě, kdy jako je poslední dobu, prostě nechcete nikam brát zvíře, jo, protože samozřejmě ten covid je přenosný na ty zvířata, že jo. A je to vlastně si pak uvědomujete, že vlastně, já nevím, jsem samozřejmě, když jsme přišli, tak jsem všechno vydezinfikovala, tak, ale jako všechno oblečení jsem vždycky hned prala, roušku taky, sebe jsem dezinfikovala, kočku, kolečka prostě od přepravky, všechno mám kouku na přeprav, na kolečkách. Ale jako, což vlastně já dělám, když jdeme k veterináři, tak dělám i když není tohleto, protože víte, co k tomu doktoru prostě chodí různý ty. No, takže já jsem přemýšlela teď trošku tak nějak ještě nad jinýma věcma a taky si vlastně pořád uvědomuju tady v tom pohraničí, že já si vzpomínám, že v roce 2001, když byl slak, slintavka kulhavka, taky dost hnusná nemoc, mimochodem přenosná na člověka, tak vlastně byly otevřené hranice a tím, že vlastně normálně fungovala celá ta síť té pohraniční policie, té cizinecké, a byly zvyklí fungovat na směny, tak vlastně normálně ty hranice mohly být otevřený, že jo. Akorát vždycky, když jsme jeli, tak jsme museli vystoupit z auta do takového toho, což se dává, když máte třeba prasečí chřipku a tak. Tak vystoupíte z auta, projdete se tím, prostě ta směs, dezinfekce v takovým, jako podnosech nebo káťkách, takových hubených. A vlastně si jenom jako prošli jsme vždycky jako podrážky, že jo, už jsme to, a pak se tím projela auta, pneumatiky a to bylo vlastně všechno. A nesmělo se přinášet potraviny, léky a tak. A to bylo hrozný. My jsme tenkrát jeli prostě si pro jednu cenu Evropské unie ve mě zabijet, ale přísahám Bohu, bylo to tak. A to jsme jeli tenkrát, já nebudu teda říkat, jakého města tady jednoho blízkého. A já jsem tenkrát psala pro místní deník a já jsem dělala jako česko-německý vztahy, jsem psala hodně, vždycky jsem jezdila do Německa a já jsem jela do Německa, jeli jsme v autě s paní starostkou, jednou a nejmenovanou a ještě jednou právě jako ředitelkou jedné školy, která to měla dostat, ten to měl dostat vlastně i to město a taková jako prestižní událost. Tak jsme jeli autem ty paní starostky i s tím řidičem ještě vlastně. A my jsme tam dojeli a konalo se to všechno dobrý, jako v autě, na hranicích jenom trošku jako další fronty vždycky, protože každý musel vystoupit a vytala, že to vlastně nebyl ještě ani Schengen, ani jsme nebyli v Unii, ale vlastně ono to většinou už odsejpalo, takže pokud jste vlastně už tehdy jezdili pendleři, takže pokud jste vlastně nejeli přesně v té době, kdy jezdí ty pendleři, tak víceméně ty hranice byly velmi rychle průjezdný, že jo, kolikrát ani ten pas se pořádně nepodívali, že pokud vyloženě třeba nehledali nikoho. Takže i takhle, i s tímhle tím zdržením to docela šlo. Dneska se měří teplota a kontroluje taky kde co, ale řekla bych, že tenkrát před tím vstupem do Evropské unie a Schengenem to bylo rozhodně svobodnější, než je to teď, což je vlastně škoda, že jsme se dostali k tomuhle. A možná, kdybychom si ty hranice nechali vlastně hlídat, tak jsme nemuseli teď je úplně zavřít, jo. Ale to je jedno. To je prostě další věc. Samozřejmě je jasný, že se využívá i z jiných důvodů zavření hranic, jako nejenom z koronaviru, ale vlastně je to trošku takový stísněný, no, pro člověka. Ale tak já dopovím tu příhodu, co chci říct. No my jsme tenkrát teda jeli, takže jsme projeli, jeli jsme tam, tam jsme prostě, to byla taková traktace,
bla, nějaké řeči, ocenění, fotky, tak jsme dostali prostě nějaký ještě proviant. Jeli jsme a já jsem tenkrát, tam byl samozřejmě ještě i můj kmotr, který bydlí v Německu, a on mi dal, poprosil mě tenkrát, ale to už jako předem, jestli bych mohla převíst jednomu jeho němu známému, co ještě tady má, jestli bych mu jenom mohla předat, jako, že on potřeboval nějaký speciální lék, který nemohl tenkrát v Čechách sehnat. A on mu ho sehnal a dal ho jako do balíčku a tak a jsem ho měla předat. A za to, jako, že to udělám, mi dal v poděkování čokoládu, já jsem vzala v pohodě. Vůbec mi nedošlo, že je zákaz. Vůbec. Mně to došlo, až když jsme čekali na... To jsem řekla dobrý. A mě to došlo, že jsme čekali na hranicích a teď to čekalo. A teď tam někdo v tom autě řekl, no tak jako, teď jsme viděli, jak oni se vždycky ptají, jako vezet nějaký jídlo nebo co. A paní starostka říkala, no nemá to, no tak my nemáme nic, my nic nevezem, že jo, auto jsme snědli tam. Už nebyla ta doba, kdy si tajně strkali Češi do kabelky, chlebíčky a tak, takže žádná holubí letka, nic takového. Takže jsme jeli, no a já se tak zarazila a říkala jsem, no, říká, já mám čokoládu, vlastně jsem dostala, říkala jsem jméno od toho kokmotra, že vlastně i zajišťoval ty vztahy, jako tak, že on tam byl jako profesionální, nebo jako, že to, a říkala, no, on mi dal jako čokoládu. No, a paní Sorosko říkala, to je dobrý čokoláda. A jsem říkala, no, totiž on mi dal ještě takový balíček léku, v tom autě pak všichni stuhli a já jsem říkala, já nevím, tak mám to říct nějak, nebo tak, a oni mi řekli, ne. Nic, neříkejte, paní starostka řekla, děláme, že nic nemáme. A naštěstí to auto mělo znak toho dotyčního města. A tak jsme projeli, prosím vás, takže já jsem, prosím vás, při Slintavce a Kulhavce, karanténě, tehdy jsem provezla, prosím vás, nějaký lék, do teďka nevím, jaký vtipný mimochodem. Jsem byla asi pašnička, poprvý na poslední svým životě. A čokoládu. To jsem teda snědla, musím říct, že mě chutnala nejvíc v životě, protože byla pašovaná. Takže to jsou moje takové jako vzpomínky, no, tak, ale teď, že bych měla nějaký vtipný, to ne, no, já se trošku bojím k těm hranicím jít, ale myslím si, že možná asi půjdu, aspoň k zelený hranici se budu projít. Zpátky k Británii, například tady, co se dělalo třeba teď, vlastně největší problém byl, co se týče vycházení. To je stejný jako v Čechách. Jo. Prostě jak jsou ty teplý víkendy, tak je jasný, že ty lidi člověk neudrží doma. Že? Takže v Británii prostě taky velký varování, jeden víkend, druhý víkend, prostě nechoďte, zůstaňte doma. I stejně tak to, řekla bych, že to procento porušování těch zákazů je podobný jako v Česku. Vždycky to někdo poruší. Někdy se pak zjistilo, že si třeba venku v parku hrála třeba rodina nebo tak. Když většina londýnských parků, teda to musím říct, že je zvláštní, že jako v Česku to je skvělý, že ty parky zůstaly aspoň otevřený, protože v Británii hodně parků zavřelo teda. Naštěstí ne úplně všechny, ale hodně, zvlášť takový ty centrální, v centru a tak zavřeli. A, což je podle mě škoda. Ale oni prostě místo, aby se tam lidi procházeli, tak oni se tam tak zvukovali na pikniky a podobně. To bylo blbý. Takže každopádně, co chci říct, a lidi dělali takový, že třeba takový ty zodpovědnější lidi dělali, že udělali takový jako papíry a připevňovali je na koše, třeba v parcích nebo venku, a prostě napsali a tam například If you are reading this, you are a COVID idiot, go home. Tak prosím vás, samozřejmě to znamená prostě, pokud tohle to čteš, tak seš covidovej idiot a jdi domů. Ne, jdi domů. Takže tak to jsou takové vtipné věci, jako co mi posílali přátelé, že vyfotili. A nebo třeba můj známý si sedl prostě, nakoupil nějaký jako vajíčka čokoládový a sedl si s tím v neděli ven, asi na 4 hodinky. A napsal to i jako předtím na takovou tu sousedskou síť, jestli znáte Nextdoor. Sedl si jako i na zápraží a tam dal takhle ty vajíčka, ještě jakoby 2 metry od sebe a napsal tam šťastné Velikonoce, prosím, obslužte se sami, zůstaňte chráněni 2 metry mezi sebou a my se z toho dostaneme. Mimochodem zajímavé bylo, že zatímco vlastně v Česku mi přišlo, že se spíš, že spíš lidi Velikonoce vypouští, tak Británii naopak bylo, třeba i královna vlastně dávala vzkaz a říkala, tyhle Velikonoce jsou důležitější než jakýkoliv jiný. Právě proto, že musíme ukázat, že jakoby
že nám to nenaruší ten život, že nám to, že prostě těch důležitých věcí se držíme pořád. Řekla bych, že hodně lidí se vlastně to taky drželo, i když samozřejmě jako můžete vlastně třeba to hledání vajíček, čokoládový zajíčku a tak pro děti můžete, že jo, prostě schováte je a pak ty děti je hledají tak v zahradě, tak to můžete, že jo, taky udělat v sociálním distancu. Takže jo, takže vlastně Velikonoce proběhly v Británii a dokonce se na ně kladl důraz, aby vlastně fakt byly. To je asi to hlavní, no. Jinak samozřejmě v karanténě trpí v podstatě každý. To je úplně jedno. Vlastně jedno, jestli jste tady nebo tam. Já si myslím, že to je jako ty země, které mají fakt karanténu, tak jako lidi trpí stejně. Tady třeba dílí fotky, tady kočka říká Karen, přines mi nějakého tuňáka. Jo, a ještě bych potřebovala kočičí záchod. Nebo tady, prosím vás, jestli to asi tak je stejný v Čechách, jakože Easter Basket 2020, takže to znamená prostě jako velikonoční koš. A většinou, že obývá nějaký sladkosti v něm, nebo salámy, sýry, víno, já nevím. A teďko je to toaletní papír a čistící prostředky, takže samozřejmě britský humor opět. Jeden známý si dal takhle roušku, vyfotil se s tím a napsal: jdu si skočit do banky, chcete někdo nějaký peníze? Tak taky výborný fór. Nebo potom prostě jsou takový jako vtipy, že si dávají lidi do ledničky papíry, kde si prostě píšou: ne, nemáš hlad, jsi jenom znuděná. Většinou ženy, jo. Nebo se dávají prostě taky takový jako posty, že si taky zase většinou ženy, že píšou: velmi důležité je nošení masky nebo roušky, ono se prostě v angličtině říká face mask. Buď se říká face mask, se jakoby říká roušce, a respirátoru, jakoby to, čemu říkáme my maska nebo respirátor, tak se říká jako respirátor. Tak většinou ženy říkají vlastně následující, říkají: velmi důležité je nosit doma masku nebo respirátor, roušku, a dokonce víc než venku. A to prostě proto, že s maskou se nedá jíst. Takže jako pokud máte zvýšenou potřebu, jak si jídla, tak dále, tak to s tím bojují všichni. Takže tak, jo, dobrý. Ono těch vtipů je docela dost, tak já vám teď říkám hlavně vtipy. Pak jsou samozřejmě i nějaké jako smutnější věci. Smutná věc je samozřejmě třeba tady účet z drogerie, kdy opravdu některé drogerie soukromí nebo některé obchodníci začaly vydělávat na koronaviru. Tady vlastně vidíte okopírovaný, že gely, který stojí 50 ml za 12,99, a ty gely normálně stojí kolem 1 libry, co znamená prostě 12x víc, nebo masky prostě za 18, teda nevím, kolik stojí normálně. Ale mimochodem ten určitě docela vtipný, že někdo si koupil 50 gelů za 15,640 per 50 a 300 těch masek za 18, prostě utratil ty drogery 6000 liber. Liber, což je teda taky jako dost smutný. Takže lidi si to sdílí jednak jako absurditu, jak ta lékárna vydělává nechutně, což mimochodem hned bylo taky legálně zdůrazněný vládou, že to není legální a že kdo to zjistí, že někdo takhle vydělává, tak na té krizi tak to má, tak se to má oznámit, což je podobně jako v Čechách. Prostě takovýhle šmejctvo se nebude tolerovat. A zároveň ty lidi samozřejmě varují a říkají: prosím vás, lidi, neblbněte, neskupujte ty věci takovým ve velký, čemu vám je 50 gelů, 300 masek. Takže jak vidíte, jako takhle to funguje. Jinak zatím, co vím, co mi známí píšou, tak regály víceméně jsou, jako, je to tak jako sem tam, ale většinou jsou plný, ale taky se zase někdy stane, že prostě pak někdo udělá nájezd a někdo jde potom třeba večer z práce a chce si koupit třeba jenom chleba na ráno a mlíko do čaje. To jsou takové základní věci, co si Britové vždycky kupují. Nikdy nesmí v britské kuchyni, anglický, chybět chleba a mlíko, protože mlíko si dáváte do čaje a prostě chleba housku. Dáte kde co, jako toast, chci říct. Takže tak, no. Takže to jsou takové věci. A ještě taková hezká pozitivní zpráva.
Ale to už bylo jako předtím, to už bylo myslím začátkem března, kdy vlastně Facebook musel zavřít svoje kanceláře v Londýně, protože jeho zaměstnanci byli napadení koronavirem. Ale to musím říct, že neznám nikoho, kdo by je letoval, což je vlastně docela smutný, ale on ten Facebook už má tak strašně špatnou pověst, že to je snad vlastně, to jsou jediný, to asi nejsou přímo oběti, ale jediný napadený koronavirem, který nikdo nelituje, jsou zaměstnanci Facebooku. Takže jako, a myslím si, že kdyby zkrachoval Facebook, tak asi myslím, že nejméně lidí bude brečet. V dalším videu vám řeknu, prosím vás, jak měl Facebook ban, za jaký video to taky vtipný. Měla ban od Facebooku teď, ale to je prostě to, spíš tam zvlášť asi jenom jako takový jiný. Takže tak. Kdybyste, prosím vás, měli pocit chvíli, že nejsem tak na Facebooku, tak se si něco někde našli. Někde. No, to je jedno. Jak říkám, to asi řeknu zvlášť ve videjku, vám to popíšu takový. Aspoň bude krátký videjko. Tak jo, takže zatím to je všechno. A mějte se hezky. Hlavně hodně zdraví, hodně optimismu. Vybírala jsem, já vím, že vy asi budete teď říkat, že jsem neřekla jako objektivně všechno, co se děje. A já jsem se teď v tomhle videu speciálně snažila spíš o nějaké jako pozitivnější věci a z toho vybrat. Tak, mějte se hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Tak samozřejmě vidíte, teď ze Sudet. Tak jo, mějte se hezky. Pa, pa. A buďte zdraví. To je teď to nejdůležitější. Starejte se o sebe, moji milí. Imunitu, hodně spát. Nejlepší prý hodně spát, zdravě jíst, ať už je pod tím cokoliv si vymyslíte, a chodit na procházky, či si zaběhat. Však to dáme.